Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha. Věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě. Abyste i vy byli, kde jsem já. A cestu, kam já nyní jdu, znáte. Pane, my přece nevíme, kam jdeš. Jak bychom mohli znát cestu? Já jsem cesta. Pravda i život. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého otce. Nyní ho již znáte a viděli jste ho. Pane, ukaž nám otce. A víc nepotřebujeme. Tak dlouho jsem s vámi, Filipe. A ty mě ještě neznáš. Kdo vidí mne, vidí otce a ty říkáš, ukaž nám ho. Nevěříš, že já jsem v otci a otec je ve mně? Slova, která vám mluvím, nemluvím sám od sebe, ale otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Věřte mi, že já jsem v otci a otec ve mně. Ne-li pro jiné, věřte mi aspoň pro ty skutky. Pravím vám, kdo věří ve mne, i on bude činit skutky, které já činím. A ještě větší, neboť já jdu k otci. A začkoliv budete prosit ve jménu mém, učiním to, aby byl otec oslaven v synu. Budete-li mne o něco prosit ve jménu mém, já to učiním. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání. A já požádám otce a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi navěky. Ducha pravdy, kterého svět nemůže přijmout, poněvadž ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť s vámi zůstává a ve vás bude. Nezanechávám vás osiřilé, přijdu k vám. Ještě malou chvíli a svět mě už neuzří, vy však mě uzříte, poněvadž já jsem živ a také vy budete živi. V onen den poznáte, že já jsem ve svém otci, vy ve mně a já ve vás. Kdo přijal má přikázání a zachovává je, ten mě miluje. A toho, kdo mě miluje, bude milovat můj otec. I já ho budu milovat a dám se mu poznat. Řekl mu Juda. Pane, jak to, že se chceš dát poznat nám, ale světu ne? Kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Kdo mě nemiluje, nezachovává má slova. A slovo, které slyšíte, není moje, ale mého otce, který mě poslal. Toto vám pravím, dokud jsem s vámi. Ale přímluvce, Duch svatý, kterého pošle otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. Pokoj vám zanechávám. Svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. Slyšeli jste, že jsem vám řekl, odcházím a přijdu k vám. Jestliže mě milujete, měli byste se radovat, že jdu k otci, neboť otec je větší než já. Řekl jsem vám to nyní předem, dřív než se to stane. Abyste potom, až se to stane, uvěřili. Již s vámi nebudu mnoho mluvit, neboť přichází vládce tohoto světa. Proti mně nic nezmůže. Ale svět má poznat, že miluji otce a jednám, jak mi přikázal. A nyní vstaňte, pojďme odtud.